Peču, pečeš, pečeme, tedy peče celá země od 12. března na ČT1. A upečený, možná i trochu vypečený, bude i tenhle díl podcastu Kavky. Jsem Martin Drachman a jsem rád, že nás posloucháte. Vítejte. A vítám taky dvě dámy, které o pečení ví rozhodně víc než já. Dvě dámy, které se potkávají právě při natáčení druhé řady pořadu Peče celá země. Vítám tedy moderátorku, herečku, daberku, zpěvačku, cukrářku, otužilkyni Terezu Bebarovou. Dobrý den. Krásný den. Vy se smějete, ale já vím moc dobře, že vy jste se dneska otužovala. K tomu se možná ještě dostaneme. Ano, dobře. Víte o mě všechno. No, uvidíme. A vítám také porodkyni a cukrářku Michálu Landovou. Dobrý den. Dobrý den. Vás toho zatím moc nevím, tak uvidíme, co se, co se dozvíme. Musím říct, dámy, že jsem se na vás těšil velice. Taky jsem se těšil na to, že když si budeme povídat o pořadu, ve kterém se peče, že možná tady před námi k vám bude něco málo cukrářského umění. To znamená to, že když nemusíte, tak nepečete. No pozor, já to teda musím uvést na pravou míru, protože když jsem před chvíli přišla, tak mi Míša věnovala krabičku, já jsem ji otevřela a nestihla jsem se podělit, samozřejmě až dotočíme tento podcast, tak nabídnu všem i v režii. Míša samozřejmě kudy chodí, Tudy trousí nějaké makronky, trubičky, takže přinesla. Já se omlouvám, dnes pouze jenom má maličkost, bez trubiček. Bez trubiček. Kdy jste pekla naposledy? Naposledy jsem pekla, jako nejsem asi tak zdatná jako naši porodci nebo, nebo soutěžící, nepeču denně, rozhodně ne, nemám na to ani čas, mnohdy ani náladu, když peču ráda a relaxuju během pečení. Ale naposledy někdy minulý týden to asi... Mě... Vlastně ne, já jsem příliš skromná. Pekla jsem chleba teď o víkendu. Já peču vlastně od první řady. Mě dá se říct, první řada pořadu peče celá země úplně změnila život protože jsem za A začala pect a za B mám svý, svůj vlastní kvásek, žitný kvásek jménem Evžen. A z Evžena peču už dva roky svůj žitný chleba, který milujeme. Je úžasně zdravý, chutný a výživný, takže Evžena jsem pekla. Vy jste, paní Londová, něco o, s Evženem ochutnala? <laughs> ne, bohužel, ne, neměla jsem tu čest. Nicméně obdivu každého, kdo se pouští do kváskového chleba, ten mě zatím trošku míjí, protože vyžaduje stejně jako jakýkoliv jiný pečení dostatek času, lásky, péče, ale mám ráda a věřím, že jednou i od Teresky Evžena ochutnám. Určitě, Mišo, jako vidíš, to mě vůbec nenapadlo vzít dnes. jo, tak jako, ráda, ráda. Je to tak, že častěji pečete nebo si častěji otužujete? Určitě se častěji koucli. ano, určitě se častěji otužuju, protože to nevyžaduje e, tolik času. Takže snažím se, zvlášť v té zimní sezóně samozřejmě, to má smysl každý den. A stejně tak, jak jsem důkladně si prohlížel e, instagramový účet e, vás, tak e, i váš e, míšo. Jsem projížděl velmi důkladně a zjistil jsem, že makronky jsou tím výtvorem, který prezentujete na sociálních sítích nejčastěji. Je to něco, v čem jste největší specialistka? Jsem v nich nejlepší? Ano. <laughs> ne, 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 to určitě ne, na to jsem příliš skromná. Ano, makronky jsou taková moje vášeň, uh, vedu kurzy na makronky a věnuji se jim hodně, takže hodně peču, to jsou takový prostě rostomilý, rostomilý drobnosti a pořád i po těch letech mě ještě baví, je stále péct. A... To je obdivuhodné, protože jak říkáte, jsou to drobnosti, je to něco malého, co vlastně jenom stačí vložit do úst a je potom. A takový práce. <laughs> a takové no, práce no, k tomu. No, to, tohle já obdivuju. To se s dortem, s bábovkou. No nedá srovnat. No a ta pracnost, a teď ještě výjde, nevíde. já vím, že makronky to už je vyšší střední, tam to musí ve vnitřní, vyžvejkat, z vrchu praskat a. a já nevím, co všechno, ještě krém do toho nějaký specifický, takže makronky tam jsem ještě nevkročila. Tak je pravda, že jsou určitě náročnější, ale zase na druhou stranu jsou ještě náročnější dezerty, takže nepatří úplně k těm nejtěžším. Ale zase potom ta radost, když se vám povedou, když chutnají, když s nima uděláte někomu radost, tak ta jak nezaplací. A tím, jak jsou barevný, přitahují pozornost. Takže zatím pořád ještě patří. Strašně ráda je peču, ale radši si dám třeba kynutý koláč, než abych sáhla po makronce. Jak dobré dělá Míša makronky? Ochutnala jste? Samozřejmě ochutnala jsem při soutěži. No výborný, tam jako víte, co tam nemůžete šlapnout vedle. Vůbec jako to, to jsou profíci a dělají skvěle svou práci a jsou precizní a zruční. A jako to je radost vidět lidi a obdivuju lidi, kteří zvládají svoje řemeslo, a je jakékoliv. Jo, to už samozřejmě jako tady se bavíme o pekařině, cukrařině. A e, já jsem nesmírně ráda, že jsem se s touhle komunitou lidí. Vysloveně opravdu komunita, která hodně jako drží, byť je tam konkurenční prostředí, ale drží při sobě. A e, mám ty lidi ráda, jsou to dříči. A je to pro mě úplně nový svět. Je to nový svět od roku 2020, kdy Česká televize na začátku roku nabídla první řadu pořadu, peče celá země. Co. Byla, jaká byla vaše reakce, když vám zavolali z České televize, jestli byste se stala součástí tohoto pořadu, abyste moderovala s Václavem Koptou právě tenhle pořad? To vám přesně řeknu, jaká byla moje reakce a sakra, protože když jsem byla na konkurzu Peče celá země, tak mi to bylo lehce jedno, protože já jsem ten den zjistila, že jsem těhotná. A jako promiňte, ale v tu, tu, v tu, chvíli vám nějaký konkurs na nějaký prostě pořad v opečení je lehce ukradený. Život je otázkou priorita. A říkala jsem si, ono to stejně nevíde a za jsem tihotná. A asi za čtyři měsíce mi volal Petr Míl, dramaturg pořadu a říká teda, že jsem konkurs vyhrála s Václavem Koftou, bych to měla moderovat. A já jsem říkal, že to je moc hezký, že moc děkuju, ale v lednu 2019 budu rodit. A nevím, jestli v květnu 2019 budu být schopná fungovat na natáčení. No tak pak jsme to doma nějak probrali, říkali jsme si, že třeba by to šlo, čtyřměsíční miminko ještě jako nevyžaduje tolik péče, přece jenom hodně spinká. Takže já jsem do toho projektu šla i s tím miminkem, s mojí malou Sofinkou tehdy a s babičkou, která tam na zámku Bon Repos, kde se projekt točil, jezdila obětově s kočárkem. A já si vlastně se soutěže příliš nepamatuju, protože já jsem neustále běhala ze mě, tak jako měli všichni srandu, protože neustále jsem běhala mezi stanem a pokojem, kde teda byla babička se Sofinkou a kojila jsem a byla jsem nervózní z toho, aby dítě netrpělo, aby mělo dostatek všeho. Takže já jsem zhubla během natáčení jako, tak, jako částečně ty poporodní kila a měla jsem hlavu úplně jako víte co, jak se říká, plnou mlíka, takže jako, tam, tam, to bylo úplně jako ve snu celý, ale pamatuju si z toho, že to bylo vlastně báječný a že jsem byla šťastná za, za ty nové zážitky lidi a, a, vůbec jako za ten projekt, protože si myslím, že je velmi milý, pozitivní, naučný a přitom zábavný. Takže u vás nefunguje to, že někteří při nějakém větším stresu, stresovém vypětí si obalují nervy sladkým, tak byste měla sladkého při tom natáčení první řady poměrně hodně okolo sebe. To tak víte, jste... že jsem obalovala a obalovala. intenzivně. A ano. přesto jste zubla. Vy si obalujete nervy sladkým? Hmm, ano, to u vás? Ano, ano, ano. Ne, takhle nejsem člověk, nejsem ty člověka, který by v nějaké stresové situaci se uklidňoval jídlem, ať už sladkým nebo slaným, to určitě ne, ale jsem ty člověka, kterého dost často honí mlsná, ať už teda na sladké nebo na slané, takže pořád ještě mám ráda sladký a když mám chuť, tak si samozřejmě ráda dopřeju a nedej bože, když doma nic nemáme. Stává se to? No, občas, občas, jako taky, taky se občas stane, no, ale naštěstí někdy máme zásoby v mrazáku, takže je to určitě lepší, vždycky se snažím, aby ty drobnosti byly spíš domácího rázu, než nějaké kupované sladkosti nebo sušenky. Vaše reakce na tu nabídku stát se porodkyní. Musím říct, že Josef Maršálek pokračuje z té první řady i do druhé. Vy jste nováčkem ve druhé řadě. Tak byla jste hodně překvapená, když přišla no, ta nabídka? Ano, byla jsem velmi překvapená a mě hlavně chvilku trvalo, než jsem pochopila, co mi Petr Míl tehdy nabízel. Já jsem si v první chvíli myslela, že mi nabízí místo soutěžícího. Protože já, netajím se tím, ale mě kdysi kolegyně přihlásili do první řady, takže celá země jako soutěžící, a oni mě vyřadili vůbec mě nepustili ani dál. <laughs> jsem tím tehdy trošičku trpěla. No to věřím. Takže když se po dvou letech v podstatě od prvního castingu Petr Míl ozval, tak my, než jsme se dopracovali k tomu, co mi vlastně chce nabídnout, tak mě to pořád nedocházelo. Pak když jsem si to uvědomila, tak pro mě to byla velká podsta. Pro mě, já jsem si toho velmi vážila a už tehdy jsem si říkala, i pokud by to nevyšlo a neprošla jsem tím, protože jsem šla taky samozřejmě na kamerové zkoušky, bylo více, více zájemců, tak jsem si říkala, že už to, že mě oslovili sami, tak pro mě byla prostě velká čest a už to pro mě bylo jakoby uh, strašně příjemný. Uh, nicméně dopadlo to tak, jak to dopadlo. <laughs> takže pak už jsem se s tím nějak srovnal a víceméně jsem se i po těch dvou letech dozvěděla, proč mě vlastně z toho prvního kola vyřadili. Proč? Já jsem v té době měla už aktivní živnostenský list na cukráře, takže to je pravidlo, které samozřejmě amatérskou soutěž nedovoluje, takže regulárně mě museli samozřejmě vyřadit. Akorát mi to neřekli. Takže byste dva roky žila s tím, že nejste Traumatizovaná tak. Traumatizovaná, že nejsem cukrárska. tak dobrá, abych se dostala do moterské soutěže. Tak. Jak jste se dostala k cukrařině, k pečení vůbec, A... ten, ten začátek? Někdo to zdědí, někdo to vidí v rodině, někdo má prostě už v dětství jasno, že je tohle ta pravá cesta pro jeho život. Tak u mě to určitě v dětství nebylo. Já jsem si k tomu došla tak nějak pozvolná až v tom dospělém věku. Samozřejmě od jak živa se u nás doma peklo, víkend, klasika, maminka, babičky, buchty, koláče. Já jsem v podstatě až v období dospělosti, kdy jsem měla už vlastní rodinu a v podstatě jsem tuhle tu štafetu jakoby převzala, takže taky to byly takové ty víkendové, víkendové buchty, víkendové pečení. A až s obdobím jednak potahovaných dortů, které se tady před dneska už 10-15 lety možná objevily, které mě tenkrát hodně nadchly a do kterých jsem se uh, vlastně začala pouštět. A v té době jsem současně začala sledovat hodně zahraniční foodblogy, které mě velmi zaujaly, samozřejmě převážně ty opečení. Uh, a tenkrát jsem si strašně říkala, že by se mi líbilo takovýhle blog mít, reagovat tam na ty komentáře, tam ty, pardon, sdílet tam ty příspěvky. No a tak jakoby pozvolná, začala jsem chodit na kurzy, začala jsem se samovzdělávat, tak nějak jakoby nebylo to žádný jakoby nucený, ale nicméně, jak jste zmínil tu dědičnost, trošku to asi i v genech mám, protože pradědeček byl cukrář a měl cukrárnu. Takže, takže, takže někde se to tam asi ve mně pořád <laughs> jakoby pralo. Nicméně dlouhou dobu jsem vlastně pořád ještě chodila do běžného zaměstnání, pracovala jsem v kanceláři a to pečení pořád bylo jenom jako koníček. Teprve poslední tři roky jsem našla tu odvahu a v podstatě jsem odešla a věnu se vyloženě jenom té cukrařině a tomu všemu, co je s tím spojený. Žádný jsem vyloženě ten typický cukrář, který by měl cukrářskou výrobu a každodenně se živil tím, že něco bude vytvářet. Změnila jste COVID, myslím, že během všech těch lockdownů a během celého toho COVIDového období se z mnoha lidí stali pekaři a cukráři. Projevilo se to právě v té druhé řadě, peče celá země? No, já si myslím, že určitě, určitě ty lidi měli přes COVID větší, jako víc času trénovat, ale spíš si myslím, že je odpíchla ta první řada že oni už měli mustr, co se tam víceméně po těch soutěžících chce, jak to vypadá, jak, na jaké úrovni jsou ti, soutěžící a měli vlastně čas a prostor na ten trénink. A mezi tím se nám vyprofilovala ve společnosti skupinka opravdu bych řekla jako hodně, hodně už specifických a co se týče náročnosti, tak vytrénovaných cukrářů a pekařů, nebo takových, kteří jsou ponořeni jako v tom tématu a studují, zkoušej. Uh, I ty ingredience mě úplně překvapilo, že jsem to v životě s čím vším se jako zabývají ti lidi a co si schánějí a, a, takové až drahé, jako ty ingredience jsme někdy konstatovali, že, to jsou takové jako už finesy, jo, jako v té francouzské cukrařiny a, a kdybyste slyšel ty výrazy, kterým vůbec nerozumíte, to všechno kolem té cukrařiny se točí, jo, milfuju a to je tohle tamhle to a tohle to, oni všichni mluví francouzsky a teď vy nakoukáte, jako o čem to mluví, a oni mluví o cukroví, jo, takže. Tohle je na tom fascinující, že, že to je v podstatě věda a řemeslo zároveň. A přišlo mi, že právě v té druhé řadě se nám objevili už takový jako víc študovaný cukráři. jo, že Už, už jako je se... vysoká cukrářská. Taková už vyšší, no, vyšší. Jak byste, Míša, pozorovala právě vliv pořadu Peče celá země na tu popularitu nebo spopuli... spopularizování cukrářského umu pekařů, cukrářů. No tak určitě jsem sledovala, ne teda úplně každý díl té první řady, ale pár dílů jsem viděla, stoprocentně mám stále živě finále. A v podstatě, i když jsem pak dostala nabídku dělat po roce v druhé řadě, tak jsem si i zpětně některé díly pouštěla. Určitě v té době, kdy ten pořád běžel a tím, jak tady zmiňovala Tereska, je to určitá komunita. Takže já se samozřejmě pohybuji, ať už na sociálních sítích, Uh, spoustu lidí znám, ať už třeba jenom virtuálně, uh, takže byla vidět taková ta masivní uh, přesně odezva, ať už to byly ty výzvy, které tam byly každý týden vždycky od toho pořadu, tak lidi prostě zkoušeli, posílali, snažili se soutěžit, uh, ale částečně to bylo asi i tím covidem, že prostě lidi měli více času, byli doma, měli možnost se tomu věnovat, takže určitě si myslím, že v tom pozitivním slova smyslu ten pořád uh, určitě i spoustu lidí, kteří třeba do té doby nepekli, že je oslovil a že se prostě do toho pustili a zkoušeli. Petra Burianová, to je vítězka první řady peče celá země. Měla i vlastní pořad pečení na neděli. Sledovala jste ho? Dívala jste se, jak si vede v roli průvodkyně moderátorky vlastního pořadu. Já se nedívám na televizi, vůbec nemám na to prostor ani čas, ale mám zprávy, jak když chodím na procházky do lesa, tak já tam potkávám ty sousedy, se kterými konzultuju právě tu vánočku, to pletení třeba v zimním období, před vánočním jsme to konzultovali, protože máme na YouTube s Pepou taky vánočku a Budeme jim mít v knížce nové a tak dále a tak dále. Takže vím, že mi referovali, že koukají na Petru Burianovou a co se tam peče a kde a v jaké lokalitě. Takže, takže vím, s Petrou se samozřejmě vídám. Takže e, pracuje usilovně na další řadě. A jistě mám radost, že vlastně ti vítězové mají takové možnosti a nabídky. Mě těší. Že to není jenom ten... Jeden okamžik toho vítězství a konec, no. ale že vlastně mohou pokračovat a Těma, jsou vidět i dál. Mají co dát, jo? že opravdu ty zkušenosti a talenty mohou sdílet a, a ti lidé vlastně sdílejí s nimi zase ten jejich příběh. Jo? To, je, to je vlastně velice silné, protože to, to jsou lidi jako my, že jo, ty soutěžící, kteří chodí do nějakého zaměstnání a pečou ve svém volném čase, jak to dělala Miša, A najednou jdou vlastně... Eh, jako do velmi stresujícího prostředí, kde na ně míří kamery a my je neustále s Václavem v uvozovkách obtěžujeme nějakými dotazy a porota tam chodí, znervozňuje. Nebo ani ne, oni se snaží radit, ale soutěžící jsou z nich nervózní. A myslím si, že to je pro ně velice náročné a já, já už obdivuju ten samotný krok uh, odvážit se a jít do té soutěže. Z vašeho pohledu vlastně bych ani nechtěla abychom mluvili o jednotlivých soutěžících, ale o té skupině 12 statečných žen a mužů, kteří se letos tedy dostali do soutěže Peče celá země. Z vašeho pohledu, Míšo, jaká to je parta, jak vysoká je úroveň jejich dovedností, tak já jsem měla trošku tu nevýhodu, že tím, že jsem naskočila vlastně do té druhé řady už ve fázi, kdy finalisté byli vlastně vybráni, takže já jsem neměla možnost projít těma castingama, nebyla jsem u toho výběru. Víceméně jsem neměla ani moc příležitost jakoby, ty soutěžící blíže poznat, protože my i během natáčení v podstatě nesmíme se mimo stan se soutěžícími stýkat, aby nás nějakým způsobem neovlivňovali, což na jednu stranu je v pořádku, já to plně chápu. Na druhou stranu nemůžeme tak úplně poznat za tu chviličku, co se s nimi vidíme na place. Pardon, v tomhle moderátoři mají samozřejmě větší výhodu. Určitě bych řekla, že v porovnání s tou první řadou, možná někteří odvážnější, jak tady zmiňovala Tereska, určitě se nebáli nových surovin, nových pomůcek, technik. Myslím si, že přišli už s takovým jakoby cílem za soutěžici vyhrát. Přece jenom v té první řadě ty soutěžící nevěděli, do čeho jdou, měli nevýhodu. Možná trošku i výhodu, protože nevěděli, co je čeká. Někdy je to možná lepší. Soutěžící v té druhé řadě určitě už viděli, jak to probíhá, ale i tak je to určitě nepřipravilo na to. Jedna věc je, když to vidíte v televizi, druhá věc je potom v reálu, kdy pracujete vlastně v cizím prostředí pod časovým tlakem, pod dohledy kamer, pod dotazy zvídavých reportérů, kteří vlastně během té činnosti ještě obcházejí a vyptávají se. Určitě jsou mezi nimi někteří, kteří, jak říkám, nebojí se, ať už nových surovin, nových technik, lec, kde bych řekla, že mají větší odvahu a možná i třeba, nechci říkat, zkušenosti, ale nebojí se pustit do něčeho víc, než třeba nějaký profesionál. Pečte teď! Konečně výzva, na kterou jsem se těšil. Pusty! Oh, Pečení je umění. Je to strašně dobrý. Prostě. A co s ním máš? Ne, to nemá cenu. Dělám cukrařeně 35 let a tohle jsem neviděl. Proč mi to udělal pum? Chválím ten nápad. Další díl, té nejsladší. Šok. A kupuju Peče celá země. Dokud budu mít těsta. <laughs> Už v sobotu večer na jedničce. Mrkvový dort. Musím říct, že když jsem ho poprvé ochutnal, tak s takovým lehkým despektem. Vlastně očekávání byla velmi nízko a to překvapení Překvapil. velké. Co, co ze zeleniny se dá ještě takhle dobře použít při přípravě něčeho sladkého? Tak určitě se používá běžně dneska už cuketa a dýně. Dýně je hodně rozšířená za mě, Jakoby je taková obdobaté mrkve, takže ať už jsou to přesně dýňový dort, řepa, červená řepa se také hodně používá, spíš hlavně kvůli barvě, protože ona dodá vlastně takovou tu červenou nebo tmavě, tmavě červenou hnědou barvu. Myslím, že mi napadne ještě něco jiného, i když asi jsou lidé schopni udělat z čehokoliv. Já, já jsem teď nedávno na internetu viděla pistáciovou bábovku a bylo tam trochu špenátů. Eh, jo, pravda, špenát se používá pro takový ten, na takový ten mechový dort, jestli jste někdy viděl mm -hmm. takový ten lehce, takový hezky zelený dort tak tam se do těsta používá mladý listový špenát, který nemá jakoby typickou výraznou chuť, ale dodá tomu těstu a potom tomu výslednému dortu takovou opravdu hezky, svěží, jarní, zelenou barvu. Někdy je dobré nevědět, víte, co tam Lepší. jsou za <laughs> <tá laughs> ingredience. Hodně experimentujete, otázka na vás obě, No, jako víte, co moje experimenty jsou na míle vzdálené experimentům, třeba tady Míši Landové nebo Josefa Maršáka. Ne? Pro mě je experiment, že si udělám třeba recept na bábovku, kterou jsem v životě nedělala z internetu, je to takzvaně neověřený recept. No a samozřejmě potom je velký otazník, jak to dopadne, jo? jestli se vám správně upeče, vyklopí, nebude nedopečená a tak dále. Takže pro mě je experiment toto, jo? že já mám recept, který neznám, je neprověřený a pak vlastně experimentuji. Takže to já jsem potom jako úplně mám pocit pankera <laughs> velikého, a, ale jako říkám, tohle jsou moje obzory. Tak já se samozřejmě snažím zkoušet nové třeba recepty, nové suroviny, ale nejsem nějaký megaloman v tomhle tom jakoby zase. Jako nebojím se, určitě si vyzkouším, jdu raději po osvědčených uh, technikách od prostě ověřených cukrářů. Uh, takže asi jak jak co. Já jsem člověk, který uh, má rád určitý věci, držím se spíše takové té klasiky, uh, nemám ráda takové ty hodně výrazné nebo exotické chutě a příchutí takže nebudu se určitě pouštět do nějakých třeba květinových vůních. Vložně držím si to svoje, co mám ráda a tam potom se jako nebojím, nebojím vyzkoušet něco nového. Co je česká klasika, když zůstaneme v oboru, pečíme, pečeme, děláme cukrařinu? Co je typicky česká záležitost? Vím, že vás jsem viděl v jednom videu, kdy jste s Josefem Maršálkem dělali buchty s mákem pro mě by to byl třeba štrudl, bábovka. Tak, já bych viděla taky kinuté těsto na všechny způsoby, ať už jsou to koláče, buchty, vánočka. To je za mě taková, nebo to já považuji takovou za českou jakoby klasiku. A pak asi veškeré takové ty buchty na víkend, ať už jsou to teda ty bábovky, štrudle, jak jste zmínil. A pak teda možná řada některých takových těch českých, přestože většina jich původem z Česka nepochází, takové ty, co my považujeme za české zákusky. Ať už je to Anem punčák, Laskonka, Indiánek, Špička. Koněková Špička. Koněková Špička. <laughs> já teď si tak zpětně... Vyčítám, že jsem na natáčení přišel nalačno, protože Pavlov reflex prostě funguje a to si o jídle a dobré jídle můžeme jenom povídat. Jaký je nešvar v tom vašem oboru, který se tak zžil, zažil, který se špatně nebo těžko odstraňuje? Pozorujete to při, při natáčení? Něco, co by cukráři, pekaři dělali? Já třeba co dělám, ale dělám to teda doma, všude na veřejnosti nebo při kurzech, když vedu, si musím dávat pozor, tak samozřejmě ochutnávám. Olíznu vařečku, ať už je to těsto, krém. Nechci říkat, že bych vylizovala mísu potom, to ne, ale samozřejmě jednak to k tomu patří, aby to člověk ochutnal, takže olízne metličku, tak to je třeba věc, kterou já jsem si musela naučit se potom hlídat, když jsem třeba začala ve skurzi, že tohle to samozřejmě olíznout si prst, ne, neexistuje. Samozřejmě doma je to rychlejší, než abyste si šel tu ruku umýt, ale Jinak mě, co mě teda mrzí trošičku, třeba plítvání surovin. Když se plítvá surovinama, nechci říct, jestli je to třeba nešvár, nebo když se vyhazuje, vyhazuje, ať už teda potom to finální, nebo když se něco nepovede, protože samozřejmě i v cukrařině se občas stane, že se něco nepovede, ale by, cukrář by měl mít tu vlastnost trošku zaimprovizovat a i to pokažené nějakým způsobem napravit nebo zužitkovat. Vy jste se neučila nějaké praktické dovednosti, a to teď necháme na stranu ty recepty samotné, ale takové triky, protože vracím se k té přípravě na dnešní natáčení. Zjistil jsem, že když nejde třeba bábovka vyklopit z formy, tak je dobré ji na chvíli přikrýt mokrou. U Což je pro mě teda velké novum. No. Ne, že bych pekl, ale že mě to hned řeknu, protože taková přilepená bábovka se nám občas, ano. nebo jí, občas podaří. Máte takový nějaký trik, který jste okoukala během těch dvou řád? Mám a nesmírně si jich cením. Nejen během dvou řád, samozřejmě tam je spousta ještě jiných věmů, ale já teda koukám hodně těm profíkům pod prsty a s Pepou, tím, že máme ten pořád čas na tebe, tak tam mu koukám pod prsty hodně. A to jsou takové jako v vozovkách blbosti, drobnosti, ale on si třeba dá pod mísu, když tam prostě to těsto nějak s ním pracuje, míchá tak si dá pod mísu mokrou takovou tu placatou uh, utěrku, jo, takovou tu, co máme na nádobí a postaví na to tu mísu a jemu se to nekinkle potom, rozumíte? Neutíká po neutíká, lince. Neutíká to po lince a to, to, platí jako o všem, co děláte, co vám utíká, jo, že, nebo pod plech si dá tuhle tu placatou utěrku a šupne to na tom, ono se to na to přistucne a vy tam můžete s tím jako nějakým způsobem hejbat. Takže to jsou takové trubnosti, nebo si uh, vždycky při... Přiheftne, tomu říkám, přiheftne si pečící papír, aby neklouzal na plechu, tak si ho přihrbt buď kouskem toho těsta, když dělá třeba nějaký třený nebo odpalovaný nebo trochu oleje, že se vám prostě ten moučník jako z toho nesveze, jo? Jsou takové zdanlivé eh, drobnosti, které jsou nesmírnými pomocníky v té kuchyni. Takže A to, to ještě jich je spousta, spousta, ale to už nemluvím o, o tom, jako jak držet ten. Eh, ten sáček, nebo jak to říkáte, cukrářský sáček, sáček. sáček, tak jako to je velká legrace, jako když plním trubičky já a když <laughs> plní Pepa nebo jo. jo. Tak to máme samozřejmě, to je spousta vtipných etit díky tomu, jo, kdy on řekne, jako jak to má vypadat a pak to udělám já. Ale eh, opravdu eh, se skláním před těmi profíky, kteří to dělají samozřejmě léta, mají to v ruce, takzvaně, ale já se ráda, ráda přiučím. Pozorujete při natáčení Oba dva porodce, tedy Míšu i Josefa. No, já jsem byla jedno velké ucho během natáčení, protože už s tím vědomím, co jsem se všechno dozvěděla při té první řadě a potom následně při vlastním pořadu, tak jsem se neustále dotazovala, a proč vlastně říkali toto a, a co tím naznačují a co si myslí o tom, jak to ten soutěžící chce udělat a klapne to. A mně to přišlo vždycky úžasný, jak oni byli schopni vydedukovat z toho, jak jim to vlastně soutěžící přednesl, jak si to myslí, jak to bude, kde budou právě ty problémy, co může nastat. Jo, jak už věděli, jak už měli ty zkušenosti, a tohle to mě vždycky strašně zajímalo. A proč to takhle technologicky je? A jak to víš? A co tím vznikne? No, je to skutečná věda, kam se hrabe vaření. Jo? Je tam, tam je strašně moc elementů, které vám do toho zasahují, jak ingredience, složení receptu, postup technologický, teplota, rychlé schlazení jo? A, tak dále, a tak dále. Takže to já jsem neustále, kdybych měla bloček, tak já si to píšu. Ale samozřejmě na to nebyl čas. Ale tohle to je studnice, studnice vědomostí jste hodně e, přísná porodkyně. Co vás dokáže rozčílit? A, tak e, já jsem se snažila být v každém případě spravedlivá, to asi oba dva s Pepou, já jsem člověk, který uh, nerad říká někomu něco špatného. <laughs> takže já, pokud už jsem byla nucena uh, volit nějaká kritická hodnocení, tak jsem se to snažila vždycky zaobalit do nějakého takového příjemnější, příjemnějšího sdělení. Protože sama vím, že ta kritika je nepříjemná, ty lidé se tam snažili, vydávali ze sebe maximum, takže pokud už jim člověk musel říct, že se prostě opravdu něco nepovedlo, tak jsem se snažila takovou prostě jakoby mírnější formu. Aby to bylo daný, že opravdu se to nepovedlo, ale aby z toho ještě nebyly jakoby víc rozhození, anebo jim rovnou poradit, co by příště měli udělat lépe, anebo naopak vyzvihnout nějaký detail, který se jim na tom nepovedeném výrobku povedl. <laughs> Dobře, modelová situace. Mám před sebou pekáč buchet, který jsem teď vytáhl z trouby. Evidentně o pět minut později, než by si bývaly buchty zasloužily, jsou spálené. To by po pěti minutách asi nebyly ještě, když by byly o pět minut dále. Dobře, tak přidáme jasně, deset. Jasně, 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 Je to opravdu velmi nepovedený výrobek, do kterého se vám ani nechce zakousnout, protože víte, že to prostě nebude to, co chtějí vaše chuťové buňky hodnotit. Co v takové situaci tím vaším přístupem řeknete danému soutěžícímu? Ne, tak v takové situaci se dá říct, že samozřejmě je to velká škoda, že ten čas se neuhlídal. Těch peněz za ty suroviny? O, tak ne, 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 ale spíš z toho titulu, že o, dám příklad, my jsme měli při té obchůzce možnost vidět, že zrovna vám to těsto krásně nakynulo. Měl jste chuťově vyváženou nádivku, náplň do buchet, a nepohlídala jste si ten čas. Na to si musíte dávat pozor. Příště si nastavte minutku a určitě se to povede. To opravdu velmi takové citlivé. Tam se nedá, jakoby. Jo, tam myslím si, že nemá význam toho člověka ještě mnoho, že tam někteří samozřejmě to buď nedávali na sobě znát, nebo byli více ostřílení, ale spousta těch soutěžících samozřejmě byla ve stresu, měla trému, stejně jako já v některých momentech. Pro mě to bylo taky něco nového. Tak mi přišlo prostě strašně jakoby líto, je ještě víc srážet nějakým prostě agresivním nebo opravdu povýšeným hodnocením. Takže naopak spíš jim dodat, jakoby trošku sebedůvěru jim vrátit, přitím, že se jim to nepovedlo, ta jejich důvěra, samozřejmě sebedůvěra trošičku padá. Takže naopak povzbudit, aby příště si tu danou věc pohlídali. Co asi bude všechny zajímat, abyste to tak trochu naznačila, že nemáte ráda plítvání, co se stane, pakliže se jeden díl natočí před vámi, jako porodci i moderátory? Je několik krásně vypadajících dortů nebo chlebů, housek podobně. Co se s tím pak dělá? To nemůžete přeci všechno skonzumovat. Ten štáb je sice početný, kam jde to jídlo? No, ne. Určitě, určitě se, neplýtvá. ne, se neplítvá. ne, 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 ne. To jako, to bychom rádi jako tuhle to, to, tu myšlenku už, už jako zabili hned v zárodku, jo. To. Já myslím, že v některých to disciplínách toho bylo i málo, když to tak řeknu. Tak, no. <laughs> Pro ten štáb. <laughs> no, když se dělají makronky, tam to dokážu pochopit. To, to se spotřebuje velmi rychle. Tak samozřejmě z hygienických důvodů my to nemůžeme darovat někam ven. Mimo štáb, mimo natáčení, prostě se to rozparceluje a, a včetně soutěžících, kteří si chtějí ochutnat své výrobky, to je taky pro ně velice důležité. ta Navzájem. Vazma i, na, I navzájem. No a to se všechno se vždycky snědlo. Nikdy nic se nevyhodilo. Já myslím, že jsme posluchače ujistili, <laughs> že v tomto případě se neplýtvalo, se <laughs> že ty produkty a ty výrobky v koši neto, ne, ne, neskončí. Já vás poprosím, vy jste u mikrofonu už poměrně blízko. Vlastně poslední otázka. Vy už v tuhle chvíli víte, kdo je vítězem e, druhé řady země, peče celá země. E, možná to nemusíme říkat nahlas, ale mohli bychom pošeptat, aby divák třeba si dokázal udělat představu, jestli fandí tomu správnému favoritovi, nebo nesmíte ani naznačovat. No já si myslím, že můžeme říct, že vyhrál jednoznačně ten nejlepší. A že to bude vlastně hrozně hezký příběh. jenom dodám. Je těžké udržet tajemství? Protože to musíte tajit ještě několik týdnů. Já si myslím, že pro nás to není určitě tak těžké. Jako pro ty soutěžící. Jako pro ty soutěžící a zvlášť <laughs> pro toho výherce. <laughs> Dámy, děkuji moc krát, že jste přišli do dnešního pořadu, do dnešního vydání pořadu Kavky, do našeho podcastu já se těším na tu ochutnávku těch... Nezapomněl jste. Ne ne, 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 jak říkám, nebylo to prozřetelné se ráno nenasnídat před natáčením a pořád o jídle natáčet na léčný žaludek, už tu chybu nikdy neudělám. Děkuji moc krát, že jste přišli. Tereza Beberová, Michaela Landová, dámy, děkuji, ať se daří a budu se těšit, že se tady možná setkáme a budeme si povídat už o třetí řadě pořadu peče celá země. Teď tedy nezapomeňte sledovat tu aktuální druhou řadu každou sobotu večer na ČT1 peče celá země. No a budu rád, když si poslechnete i další naše vydání podcastu Kavky. Samozřejmě nás můžete sledovat na těch podcastových platformách, jako je Spotify, Apple Podcasts, můžete nás poslouchat také na YouTube nebo v i e vysílání České televize. Díky za pozornost a budu se těšit příště naslyšenou.